den, ahoj, vítáme vás z našeho studia na náměstí Svobody. Já už u nás ve studiu vítám Tomáše Komárka, ředitele centra Kociánka. Mohl byste se nám prosím představit? Dobrý den, děkuji za přivítání. Tak jmenuji se Tomáš Komárek, jsem ředitelem centra Kociánka tady v Brně a pracuji tam už jako ředitel od roku 2013 a předtím jsem tam pracoval ještě pár let na jiných pozicích. Mě by taky zajímalo, jak dlouho vlastně podporuje právě Kociánka Emil Open? Tak já myslím, že už to vlastně souvisí od začátku her, že my jsme byli u prvních her, takže vlastně 10 let je tomu teď. A dokonce, jestli to dobře pamatuju, tak některé soutěže byly přímo na Kociánce, myslím, že Boča to byla, takže... A jinak spolupracujeme průběžně každý rok různou formou a měli jsme krásný unikátní projekt na vzdělávání lidí v kraji pro ohledně sportu pro zdravotně postižené. To je krásné. Taky bych se vás chtěl zeptat, jak jste se vy vlastně dostal k tomuto povolání nebo k tomuto oboru? Tak moje cesta byla trošku taková oklikou, by se dalo říct. Začal jsem studovat fyzioterapii. Ale přišlo mi to málo, jakože člověk je složitější než jenom kosti a svaly. A takže jsem studoval zdravotně sociální fakultu. Tam jsem měl praxi v Arpidě, což je taková malá Kociánka, by se dalo říct. A to mě nadchlo. Takže pak, když jsem skončil školu, tak jsem v Praze nastoupil do jedličkárny. A pak jsem se přes Vrchlabí dostal do Brna. A takže jsem byl rád, že na Kociánce zrovna bylo místo, protože tam je vlastně všechno, co mě baví. Tak bych se vás chtěl zeptat, jak konkrétně Centrum Kociánka podporuje letošní Emil Open? Tak letos jsme se zapojili tady právě do propagace organizací pro děti a dospělé s postižením, takže máme tady stánek, prezentovali jsme naše služby a samozřejmě naši uživatelé se zapojí, byť možná nebudou soutěžit pod hlavičkou Kociánky, ale jinou, FD Roosevelta, to je škola, kde studují a ono to asi jedno, pod jakou hlavičkou, hlavně, že se zapojí. A moje poslední otázka je, před malou chvíli jste se taky podíval na pódium, kde jste byl také vyspovídán. Jste na to zvyklý a líbilo se vám to? Úplně na to tak zvyklý nejsem, asi jako vy, když hrajete na kytaru pro diváky. Občas tam samozřejmě dostanu v rámci své pozice, ale přiznám se, že tady v tom studiu je lépe než na tom pódiu. Dobře, já vám děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji.